Krásné ráno. Karmický partner, nebo manipulátor, nebo narcis, nebo duchovní partner, nebo spřízněná duše. To je terminologie, se kterou většina z nás se potýká, a když jsme v nějakém vztahu, a to zejména karmickém vztahu, tak se trošku motáme v těch termínech, co je teda co a kdo je ten, který je a s kým jsem. A já bych tohleto video ráda věnovala Magdě, protože jsme měli seminář. A Magda mi zase připomněla ten příklad, kvůli kterému já jsem založila chrám a kvůli kterému jsem potřebovala založit místo, kde ženy nebo i muži najdou ten domov, najdou tu podporu a najdou způsob, jakým by mohli a měli zachránit sami sebe. Tak, pojďme do toho. Karmický partner, mám na tom mraky videí, takže pokud jste ještě neviděli a vidíte tohle video poprvé, pusťte si to. Pusťte si i video, kde povídám, na základě čeho se lidé stávali jakoby manipulátory, nebo na základě čeho jsou narcisy. A je to video, kde vysvětluji, že to spojené s minulými životy, že vlastně ten manipulátor je v podstatě otrokář z minulého života, který pocítil tu moc nad svými otroky a chce to do současné doby prostě dělat. Takže pusťte si ho, ale dneska se na to podíváme trošičku jinak. Manipulátor je takový velmi obvyklý termín, který se teď v psychologii používá. A v podstatě se dá říct, že to je karmický partner. V čem tkví ta vlastně síla toho manipulátora? A je nebezpečný nebo není? Tenhle ten typ karmického partnera je opravdu jeden z nejnebezpečnějších, protože on manipuluje vámi, manipuluje okolím z jednoho prostého důvodu, aby on z toho profitoval. A to profitoval jak energeticky, tak finančně a samozřejmě i společensky, protože manipulátor vždycky potřebuje mít pocit, že on je ten nejlepší, on je ten jediný a on jediný ví, jak udělat věci správně. Tak, ale pojďme na to od začátku, co se děje. Tak, řekněme, že nějaká krásná mladá dívka nebo žena, to je jedno, nebo i muž potkají partnera. Teď jsou po rozchodu, po vztahu a uvozovky nejsou zahojení. To znamená, mají ještě tržné rány. Ty tržné rány jsou třeba z toho, podívej se, seš tlustá, podívej se na sebe. A i když se ta žena nebo muž snažili zhubnout a prostě jim to nešlo, tak mají pocit méněcennosti za to, že nemají tu ideální postavu, těch 80, 60, 80 a že nenaplnili vlastně ty standardy, ty potřeby toho partnera předešlého. A teď potkají manipulátora. Naprosto je okouzlí. V té chvíli, když s ním budete mluvit, tak máte pocit, že on je ta naprosto spřízněná duše. On vám neuvěřitelně rozumí. On prostě naprosto ví, jak vás pohladit a najde vaše slabé místo a začne, ale ty jsi tak krásná, ty jsi tak nádherná, já vůbec nechápu, jak to ten tvůj partner nemohl vidět. Ty jsi prostě žena mých snů, já jsem na tebe čekal celý svůj život. A to vaše zubožené sebevědomí teď dostává vlastně tu náplast. Náplast na tu ránu, kterou jste utržili v tom předešlém vztahu. A tak se zaradujete, že jste měli tu obrovskou výhodu, že jste konečně potkali Pana Božského. Konečně jste potkali toho pravého. No a on pokračuje, jste krásná, budeme spolu bydlet, já se o tebe postarám, všechno zařídím, ty budeš moje princezna, já tě budu na rukách nosit. No a žena je naprosto nadšená, samozřejmě, že si říká, tak a konečně po tom utrpení, po té hrůze, co jsem zažila, konečně přišel ten pravý. Jen do chvíle, než manipulátor zjistí, že do vás pustil takzvaný háček. To znamená, než zjistí, že vy jste se emocionálně zainteresovali v tomto vztahu a než zjistí, že vlastně teď může začít.
A člověk, který vás stavěl na nohy, byl neuvěřitelně pozorný, a vstřícný, citlivý, jímavý, chtěl vám vyhovět úplně ve všem, co jste chtěli, najednou začíná se chovat úplně jinak. Začíná vás napadat, začíná vám ubližovat a pozor. Je tam ještě taková ta replika, ale to je tvoje chyba, to je tvoje vina. To ty jsi teď neudělala, co já jsem chtěl, to ty jsi neudělala to, co máš. Proto já vlastně na tebe musím být takhle zlý, protože jinak já tě přece mám rád. No a vy máte v podvědomí uloženou informaci, že tenhle ten muž je přece naprosto úplně dokonalý. On vám přece říkal, jak jste krásná a když se teď chová nějak divně, tak to bude asi vaše chyba. On asi má pravdu, tak se nad sebou musím zamyslet, no a přece nějaká rovnováha, tak já mu přece vyhovím. Jenomže tím to začíná. Začíná to malými drobnými krůčky, kde vás sune tam, aby každý jeho příkaz byl okamžitě a bez podmínky splněn. Začne to, mohla bys mi prosím tě podat tu sklenici, víš, já teď ležím u gauče, tak podáte tu sklenici. No a víš, prosím tě, mohla bys mi ještě udělat kafe, no dobře, poděkuje, jo. A najednou si uvědomíte, že lítáte v kuchyni, on leží na gauči, nosíte mu pivo, kafe, brambůrky, ještě ten oběd mu k tomu gauči donesete. A manipulátor pokračuje dál. A teď co je hlavním smyslem manipulátora? Samozřejmě ten fyzický servis, jo, aby donutil tu ženu k tomu fyzickému servisu. Pozor, a pak je ještě jedna věc a ta nejdůležitější, proč to všechno dělá. On potřebuje navít vaše slabé místo. A to slabé místo ví z té první části, kdy jste se spolu seznámili a kdy vlastně jste mu povídala o sobě a o rodičích a o tom. A ve slabé chvilce jste třeba mohli říct něco, co je vaše bolavé místo, co je ta vaše zranitelná část. A mohlo to být, no máma mě nikdy nemilovala, mlátila mě, nebo to může být, no já jsem byla znásilněná, čili řeknete mu informaci. A teď, když manipulátor do vás dal háček a ví, že už neodejdete, protože v podvědomí máte uložené, jak je skvělý, jak je úžasný, a teď najednou jste jenom udělala něco špatně a když to špatně zase zpátky napravíte, tak on zase bude přece úžasný a jedinečný, tak začne sahat na to nezahojené bolestivé místo, na které původně působil jako, že on je ten nejlepší lékař vašeho zranění. A začne, no já se ty tvý mámě vůbec nedivím, že se takhle k tobě chovala. Teď se podívej, jak se chováš. Ty jsi úplně nemožná. Ty jsi úplně strašná. Teď ta máma měla pravdu, podívejte, ty jsi bordelář a vy už jste 3krát vytřeli. No kdybys, prosím tě, tady něco dělala, tak máme zlatý kliky, ty se tady pořád válíš a nic neděláš. Co jsi udělala dneska pro rodinu? A paní přijde z práce v 8 hodin večer, od rána do večera vydělává peníze, sama finančně drží a živí celou rodinu, on je doma, válí se na gauči a když přijde domů a při vykládání té myčky, co jsi dneska udělala pro rodinu? Ty tady vlastně vůbec nic neděláš. Jako uvědom si, že ta rodina tady bez tebe prostě naprosto strádá. Ty jsi úplně nemožná. A takovýchhle příkladů je samozřejmě víc a víc. No a vy už z toho vztahu nemůžete odejít, protože máte pocit, že jste ta moucha v té pavoučí síti. Že si vás omotal tou pavoučinou a vy z té pavoučiny nemůžete. No, ale řeknete si, no tak snad to vidí i ostatní. Samozřejmě, že to vidí i ostatní. A ten manipulátor to taky ví. Takže hned druhý krok je odstřelit všechny vaše kamarády, kamarádky a pozor, nejlépe i rodinu. Takže prosím tě, ta tvoje máma je totální prase, ona se snad vůbec nemýlí, to tam všechno smrdí. Jako k ní nebudeme chodit, od ty bych si neoblízl ani lžičku. Nebo ta tvoje kamarádka, no ty to úplně stříká z očí, to je taková, ta by prostě na toho chlapa úplně s tou se teda stýkat nebudeš. Nebo ta tvoje kamarádka, jako jestli s ní budeš kamarádit, já tě opustím, protože ona o mně říká něco špatného. Já se tady o tebe starám, já tady dělám první a poslední a nějaká takováhle mě bude tady osočovat. Takže těch možností a manipulací s vaším vědomím je mraky, ale cílem je jedno, absolutně vás izolovat.
abyste neměli kamarády, abyste neměli rodinu, protože ti správní kamarádi si všimnou, že je tady něco špatně. Protože pozor, ten manipulátor navenek působí neuvěřitelně. Jdete na oslavu a musí se nakoupit ten nejlepší alkohol, donést brambůrky, nejlépe upít dort, upít nějakou buchtu. Samozřejmě, že to uděláte vy a zaplatíte vy. Ale on se bude prezentovat, že on je ten skvělý a úžasný, on je jedinečný a když jste ve společnosti, sedne se vedle vás, drží vás za ruku, hladí vás po ruce. A všechny vaše kamarádky si řeknou, tohle, ty máš tak úžasnýho chlapa. Já bych ho tak opravdu chtěla. On je prostě opravdu jedinečný. On je skvělý. No teda ty máš takový štěstí. Jenomže vy přijdete domů a zavřou se dveře. A to, co se děje za těma zavřenýma dveřma, to už nikdo nevidí. Čili z toho anděla se okamžitě stává démon. Proč to dělá? Protože z toho má profit. A to profit samozřejmě fyzický, protože on má servis, absolutní servis, se kterým samozřejmě není spokojený, protože ten servis není dokonalý a pozor, nikdy nebude dokonalý. A další věc, když vám sáhne na to vaše nezahojené místo, tak ta nezahojená místa, kdybyste měli dát jasnozření, uvidíte aurický obal a tam máte takovou, dalo by se to nazvat ránu, je tam taková šedá čárka. No a on podvědomě sáhne na tohleto místo, kde máte to zranění, které není zahojené a drápne do tohoto místa. No a vás to samozřejmě zabolí, vás to srazí na zem a z tohohle místa, z té aury, začne vytékat zdroj vaší energie. Je to takzvané elektromagnetické fluidum. Začnete krvácet. Jenom to není krvácení samozřejmě krve, ale je to krvácení energetické. No a není nic nevšího, než si teď takzvaně cucnout. Než prostě teď si jenom vzít tu energii, která je vaše. Takže on je opravdu pavoukem, který na vás parazituje. A to jak fyzicky, tak finančně a pozor, i energeticky. Odstřelí samozřejmě veškeré okolí a pokud máte ještě nějakou kamarádku, která prostě, hele, neblbni, fakt tohle, co mi říkáš, je hrozný, z tohohle musíš pryč, tak samozřejmě buď to se jí snaží odstranit, a nebo, když vy si už uvědomíte, že vážně tohle už je nějaký divný, tak a chcete odejít, tak pozor, to je jenom počátek manipulace. Má dvě polohy, cukr nebo bič. Cukr, ale já tě miluju, já bez tebe nemůžu žít. Ty jsi prostě jediná žena mýho života, nemůžeš mě opustit. Já bych byl bez tebe úplně ztracený, ty jsi prostě láska mýho života. A dává přesně ta slova, milé dámy, které potřebujeme slyšet, které nás hladí na té duši. No ale on mě vážně miluje, no, když jsme spolu začínali, tak on vážně jako byl úplně skvělý a jedinečný a nejlepší. Možná je to vážně moje chyba. Možná, když se budu víc snažit, ne. A pozor, druhá technika. Když ten cukr nezabere, tak jde druhá technika. Já tě zničím. Já tě naprosto zničím. Všem lidem o tobě řeknu, jaká seš, jak neumíš uklízeš, jaká seš bordelářka. A teď začne tlačit. Začne i vyhrožovat nebo dávat pozor, i trestní oznámení, co všechno jste mu udělali a vy přitom víte, že jste neudělali vůbec nic. Nebo vám něco podstrčí do auta a pošle tam policii. Prostě možností, jak vás totálně zničit, je mraky. Pokud máte ještě malé děti a snažíte se, nebo děti a snažíte se prostě to celé zvládnout, tohleto martyrium s tím člověkem, který vás totálně likviduje a ničí, tak ten psychický tlak je opravdu obrovský. A některé ženy, a já bych si nedovolila je odsoudit, sáhnou po alkoholu, protože už nemůžou dýchat. Opravdu už neví, co s tím. Už jsou opravdu na dně svých sil. A prostě, když si dají ten alkohol, tak v té chvíli se nadechnou. A v té chvíli vlastně mají ten pocit úlevy a ví, že teď jako na chvíli prostě ten křik, ta bolest, kterou mají v sobě, prostě ustane. No samozřejmě, že se to rozvíjí a samozřejmě, že se to začne prostě nějakým způsobem. No ona chlastá, ožrala se tady potácí po ulicích města. No to je, tady vidíte, že já jsem ji musel opustit. Tady vidíte, že prostě ona byla úplně hrozná, ona byla strašná.
A přitom ten, kdo opouštěl, jste třeba byli vy, přetočit, přetransformovat s jediným cílem. Ty tady budeš a budeš mi sloužit. Budeš moje potrava pro naprosto všechno a já na tobě budu naprosto bez jakýchkoliv skrupulí parazitovat, jak energeticky, tak finančně, prostě naprosto ve všem. A kdyby se s náhodou postavila na odpor, zkusím to po dobrým, a když to nepůjde, já tě zničím, já tě klidně i zabiju, protože mě nikdo opustit nemůže. Tak, já bych tady použila, slyšela jsem, že na Nově se začíná natáčet seriál o Simoně Moniové, což byla spisovatelka, tuším dcera Vladimíra Nefa. A ona měla to štěstí, uvozovky štěstí, že natrefila na ten typ toho manipulátora a bohužel opravdu ji ubodal. Chtěla ho opustit, zjistila, co to je za člověka a ty mě neopustíš, já tě zabiju. Prostě já tě zabiju. Takže, milé dámy či milí pánové, pokud jste ve vztahu a v tom vztahu zažíváte dva základní pocity, a to je buď to za A strach z toho partnera, protože on vám vyhrožuje, až půjdeme k soudu. Já tam budu hrát, jak mě to mrzí, já tam budu hrát takový scény, všichni mi to uvěří a vy víte, že on už zmanipuloval vaše okolí. Vy víte, že on to opravdu umí. Vy víte, že zmanipuloval i vaše děti proti vám. Vy víte, že on jim dokázal naprosto vygumovat mozek a nacpat tam ty svoje myšlenky, které jsou zmanipulované, otočený, které prostě nejsou pravdivý. Takže strach a pozor, druhý pocit je pocit viny. Za všechno můžeš ty. Ty jsi hrozná, ty jsi nedokonalá, ty neumíš vařit, ty seš strašná postava, ty seš tlustá. Takže máte pocity viny a pocity strachu a z tohohle žijete a on, když přijde nějaký unavený, znavený nebo cokoliv přijde a něco takového na vás hodí a roztrhne vám tu auru. A vy unavený z práce, vyčerpaný, přijdete domů a ten člověk vám ještě odebere vaši životní sílu. Tak, já nevím, do jaké míry se mi to podařilo vysvětlit, ale možná bych vás ještě trošičku směrovala. Zpuste si ale film Gaslight, protože tohle je vlastně ten gaslighting, já už jsem o tom mluvila v předešlém videu. To je vlastně způsob, kdy ten muž té ženě, ale prosím, mluvil o těch lampách, a protože dole něco kopal a ona, ale nám tady ten plyn málo svítí a prostě teď jako je šero. Ne. Tady je všechno v pořádku, tady to svítí úplně nádherně. Jako ty jsi nějaká vadná, ty jsi nějaká divná. Ale podívej, teď je tady šero. Tady není žádný šero. Tady je naprosto jako úplně v pohodě. Ty seš případ pro psychiatra, ty seš nenormální. A ta žena opravdu podle toho filmu skončila v blázinci, tak se opuste. Protože tohle musíte zažít. Já jsem vždycky ráda četla příběhy, životní příběhy lidí a když jsem třeba četla takovýhle příběh, říkám, ta ženská je úplně blbá, ne, proč prostě neodejde. Musíte to zažít. On opravdu si vás omotá tou pavučinou, jste v pavučí síti takovým způsobem, že to odnášíte už i zdravotně a jemu je to jedno. Jemu je jedno, jestli vás zabije, jemu je to opravdu jedno. No, ona byla nemocná, no, prostě za všechno může ona. Ještě jeden takový ukazatel na začátku vztahu, když půjdete do vztahu, poslechněte si, jak ten partner nebo partnerka mluví o svých bývalých vztazích a o tom člověku. Pokud uvidíte, že jedna špatná, druhá špatná, třetí špatná, nebo jeden špatný, všechno špatně, už by tam mělo něco cinkat, protože tak, jak mluví o svých bývalých partnerkách nebo partnerech, tak úplně stejným způsobem jednou bude mluvit o vás. Zkuste si tohleto trošičku přepnout v té hlavě a naslouchat a být otevřená ne k tomu, co on vám chce vyprojektovat, ale k tomu, co je takzvaně podprahová záležitost. Tak ještě jedno takové pravidlo, takže tohle je manipulátor a ano, je to karmický partner. Je to důležitá zkouška, protože tady skládáte ten nejvyšší příklad. A to je příklad sebehodnota, sebeláska. Máme tady všichni hodně velké dluhy a může za to společnost, nebo i my, protože jsme uvěřili, udělali jsme příliš těch ústupků, které jsme udělali. A jen proto vždycky říkám, že je potřeba, abyste byli sami. Protože když budete sami, tak se zahojíte.
najdete svoji sebehodnotu, najdete svoji sebelásku a takovýhleho člověka odstřelíte na první dobrou, protože uvidíte, ucítíte, že tady je něco špatně, že je prostě nějaký jako divnej. Důvěřujte tomu pocitu, důvěřujte řeči své duše, protože ona vám říká, hele, tohle to není ono, i když se tady snaží ukazovat, jaké je, já tomu říkám tétřevý, jo, jako je úžasný, natřásá si svoje peři. Přece cítíš, že tady to prostě není úplně ono. Důvěřujte tomu pocitu. A pak další věc, jakmile poznáte, že ten člověk vám začne říkat, že něco, co jste naprosto zažili, je úplně jinak, věřte sami sobě. On, ten manipulátor, si totiž nevybírá jakoby silné ženy nebo silné muže. Manipulátor si vždycky vybere nějaké ty poraněné laně, protože když krvácíte, tak za váma je cítit krev. A tihleti lidé jdou po té krvi, cítí tu krev. A když vás najdou, chcete utíct, ale už nemáte sílu a prvně se začne chovat milé a dokonce vám olíže tu krvácející ránu, tak si řeknete, konečně ten, kterýho jsem potřebovala, jenomže pak naprosto jako správný predátor vám dá na krk buď to nůž, anebo ty svoje pařáty a teď už budete dělat jenom to, co on chce. Takže než půjdete do vztahu, sebeláska, sebehodnota, protože to jsou jediné ukazatele, které vám naprosto jasně ukážou, že tady nemáte co dělat. A proč tihleti lidé, a prosím vás, je jich hodně, to není, že tohle je výjimka, těch manipulátorů je mraky a vždycky opustí tu partnerku s tím, že ona byla naprosto hrozná, chlastala, nedokoná v posteli, to nestálo vůbec za nic, jo. To prostě vařit neuměla, přitom žena tam dělala francouzskou kuchyni, italskou kuchyni, saláty různý, neuměla vařit. Neměl jsem naplněné svoje standardy. Lednička praskla k prasknutí, nosila 2 obědy, vařila od rána do večera. On neměl naplněné svoje standardy. Krásná prostě ukázka manipulace, jo? Jak to převrací a lidi mu to věří, všichni mu to věří. I kdyby mu věřil celý svět, vy vždycky musíte věřit sami sobě. Vy vždycky musíte vědět, kde je ta pravda. Vy vždycky musíte vědět, že za sebe, kdo se za vás postaví, když se nedokážete postavit sami za sebe? Kdo vás bude chránit, když nebudete chránit sami sebe? Pak je tady ještě jedna taková otázka a ta je hodně důležitá, samota. Samota je něco, čeho se bojíme. A no tak než abych já byla sama a teď tady na všechno a finančně sama a on mi aspoň tu zahradu poseká nebo tak, jo. Tak já tak to vydržím, ne, tak když tak s kámoškou někam uteču a to se nějak tak dá jako vydržet. Rozhodnutí je samozřejmě na vás. Ale zkuste si to představit úplně stejně a ten toxický partner může být i v práci, může to být kamarádka. Zkuste si představit, že když jste v toxickém vztahu nebo s toxickým partnerem jakéhokoliv druhu, tak tenhle ten partner ze sebe vypouští takovou černou, řekněme, energii, jo? Taky jsme se o tom bavili. Můžete si to představit, jako kdyby to byl plyn. Jste s ním a dýcháte plyn. No ale ona je jinak jako úplně v pohodě, jako jo, jenom někdy se rozčílí, tak to tak nějak jako snesu nebo nějak to přehlídnu. Dýcháte ten plyn. Jak dlouho ho chcete dýchat? No a to je všechno úplně v pohodě, až ztratíte vědomí. Uvědomte si, v čem tkví ta neuvěřitelná toxicita. A zkuste si jako takovou jednoduchou techniku rozdělit lidi ne na rodina, kamarádi, kamarádky, přátelé, ale zkuste si každému člověku kolem sebe udělat křížek na čelo. A zkuste si máma plus nebo mínus. Máma mínus, dobře. Táta plus nebo mínus. Dobře, mínus. Kamoška plus nebo mínus. Aha, plus, tam mi hodně pomáhá. A zkuste si ty lidi zatím takhle rozdělit na plus a mínus. Všichni víme, že k těm mínusovým lidem je potřeba dát to odpuštění, abyste se zbavili toho karmického kruhu. Samozřejmě. Ale zkuste to vzít tak, abyste věřili sami sobě, abyste dokázali nějakým způsobem obklopovat se lidma, kteří vám víc dávají, než berou. Protože ti, kteří berou, záměrně atakují vaši auru, záměrně vám odsávají energii
a záměrně kolem sebe šíří svoji toxicitu, čili svoji černou energii, kterou vy dýcháte a pročišťujete. Čili vy jim děláte vlastně dva v jednom. Dáváte jim svoji sílu a čistíte tu jejich, protože oni v té své nedokážou ani dýchat. V tom se prostě dýchat nedá. Když v práci potkáte paní, která prostě všechno to a nemocná a záda a já nevím co všechno a manžel špatný, děti špatný, všechno špatný prostě a teď v práci ještě řekli tohleto. Jak dlouho to chcete poslouchat? To se nedá. Když ta paní nepochopila, aha, musím odpustit, aha, jestli se něco děje, musím sama do sebe, musím pracovat sama se sebou. Sebeláska, sebehodnota, jediný klíč. Tak, já jsem rozepdala manipulátora, ale trošku mi nezbyl čas na toho duchovního partnera nebo spřízněnou duši. Tady to nádherně krásně rozkryju. Karmický partner nebo manipulátor, ono ve většině případů jsou jeden a ten druhý. Hledá vaše slabé místo, aby vás zranil, aby vás na tom místě otevřel a aby na vás parazitoval. Duchovní partner nebo spřízněná duše dělá pravý opak. Snaží se vám pomoct, abyste tuhletu ránu zacelili a chrání vás na místě, kde jste zranění. Takže můžete si klidně zkusit nějaký malý test, kdy vymyslíte prostě něco, co řeknete svému partnerovi a uvidíte, jestli to zneužije proti vám a bude se vás snažit dostat do pokory vůči němu v tomhletom bodě. A nebo opak bude pravdou, že si to zapamatuje a bude se vám snažit pomoct v tom zpracovat, povídat nebo cokoliv jiného. Nechám to na vás. Takže duchovní partner nebo spřízněná duše vás chrání a doplňuje vás tam, kde máte, řekněte, takové ty slabší stránky a vy zase můžete doplnit tam, kde on má slabší stránky a vy tam máte silnou stránku, tak to můžete krásně dát dohromady a doplnit. Manipulátor a karmický partner jsou tady proto, aby vlastně vám roztrhli to auru a ublížili. A proč se to děje? To je přece nespravedlivý, to by se nemělo dít. Je to proto, abyste se naučili pracovat sami se sebou, abyste posílili na tom místě, kde jste nejvíc zranitelní. Čili oni vám prokazují neuvěřitelnou službu. Zraňují vás tam, kde vás to bolí, aby na tom místě jste si udělali obrovsky silnou a velkou obranu a ochranu. Abyste si to místo obrnili tak, že už ho nikdo neprorazí. A tím vás vlastně posiluje a prokazuje vám obrovskou službu. A zkuste to vzít, proč potkáváte tyhle partnery. Je to taková něco jako, řekněme, vakcinace. Dostane se vám ta energie tohohle člověka pod kůži, musíte to zpracovat, pochopit, vyřešit a odejít. A když potkáte takového člověka ještě jednou, pokud jste spočítali ten příklad, tak už víte, co s tím. Prostě vůbec otočit se na podpatku a jít pryč. Pokud jste ho nespočítali, dáte si ještě jedno kolečko a dáte si to s někým jiným. Proto vždycky říkám, dopočítejte všechny příklady se svým prvním partnerem a až to opravdu budete mít spočítané, pak můžete jít dál, pak můžete najít někoho nového, protože nikdo vás v životě nezachrání. Vy musíte zachránit sami sebe. Nikdo vás v životě nezahojí. Vy dokážete zahojit sami sebe. A nikdo ve vašem životě nebude důležitější, než jste vy. Protože kdo jiný má milovat vás, když nemilujete sami sebe? Kdo jiný si vás má vážit? To všechno je vaše práce. Tady na tom musíte zapracovat. A když to uděláte, tak zevnitř sebe budete ven vyzařovat příjemnou energii sebelásky a sebehodnoty. A nezapomínejte, důležité je taky někdy říct ne. No ale ty se mnou musíš jít na to rande, protože nemusím, nezlob se, nepůjdu. Jo, stát jenom sami za sebou. Tak, já doufám, že se mi podařilo tak nějak jakoby vysvětlit karmický partner, manipulátor, spřízněná duše, duchovní partner. A pokud se vám tohleto video jenom trošičku líbilo, poprosím, tak se dejte odebírat, nebo napište mi komentář, ale opravdu ráda slyším. A na tom minulém semináři jsem si říkala, je to opravdu potřeba opakovat do nekonečna, protože spousta žen se nechají lapit do té pavoučí sítě a trpí v ní.
No a chci ještě říct, že zítra letím do Bretaně, kde načerpám nádhernou energii starých Keltů a duchovní část té Bretaně. A přesně za týden, potom v sobotu, bude seminář, Vílý seminář. Tak kdybyste někdo chtěl, napište mi, protože ten Vílý seminář dělám jenom jednou za rok. Je tam údolí prastaré magie, což je místo, kde můžete vidět minulé životy. Setkáte se se skřítky, se sudičkou osudu, zatancujete si s vílama. Je to prostě opravdu výjimečný, úžasný, nádherný seminář, který vřele doporučuji, protože je jenom jednou za rok. Tak, kdybyste chtěli vědět víc informací, nebojte se mi napsat, ráda vám odpovím, dám vám přesnější informace a příště se budu těšit v dalším videu a možná ve videu z Bretaně, že se s váma zase opět uvidím. Mějte se moc krásně, mám vás ráda, pa, pa.